Ví vůbec, že tahle fotografie se stala na sociálních sítích opravdovým virálem, že je neustále komentovaná nostalgickými komentáři? Ehm... Spíš říkám, co tam mezi těma Esama dělám. Jakože, jsem to byl asi nějaký zápas, kdy jsme odpočívali pravděpodobně. Mm -hmm. Když tam vidím, že jo, to Karlo Ancelotti, Pirlo, mm -hmm. David Begem, nevím, co to je za utkání. útkář. No, Jsou mezi Esami. A je to pěkné takhle, jako když to člověk... Je pravda, že ta fotka hodně takhle, jako by sem tam na mě, na mě vyskočí. Jsou k tomu různé, různé komentáře, je to fajn. S odstupem času, je to třeba jiné vnímání, že jste hrál právě s takovýmihle hvězdami? Nebo jste si to už tehdy uvědomoval, že to je něco výjimečného? Já si myslím, že když tam člověk je a věří si, protože kdyby si člověk nevěřil, tak by v takovém klubu neuspěl. Takže tam, tam, jsem to nebral, tam jsem to nebral, prostě byli to spoluhráči. Vlastně. A prostě jestli to byl David Beckham, nebo Maldini a Ronaldinho, Kaká, to bychom tady seděli dlouho. Prostě tam jsem to bral jako, že jsou to spoluhráči, kamarádi. Samozřejmě s odstupem času teď prostě, když vidím potom nějaký fotbal, nebo spoustu těch kluků trénuje, nebo když jsem byl minulý týden, v Miláně na Ligu mistrů a Paolo Malini vlastně dělá sportovního ředitele a potkáte se, tak Teď je to pro mě jiné. Prostě teď si člověk říká vlastně, jakoby, s kým měl to štěstí a s kým hrál a že, že jsme zůstali přátelé, takže kdykoliv se tam člověk vrací, tak se cítí doma a to, je, to, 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 se mi hodně líbí, je to fajn. E, Manu? Pro mý, je to, ale se povedlo i mě samozřejmě, raz takový ten klub, PlayStation, ale povedlo <laughs> se i mě. A Manu, jsem nezávi, nezáviděl jste tu lavičku, kterou jsme právě viděli? No Nebo bylo být... něco podobného ve Fiorentině, také hvězdy? Až takhle ne, až takhle ne. Až takhle ne. Takže <laughs> prostě počítám tolik Ale měl jsem tu éru, měl jsem tu éru se tím, s tebou byl, byl Luka no, e, potom byl i no, Girardino, Pati, Pati, Rujkošta, Pati, Pati, do dobrankář taky byl, prostě byl jako spíčkový brankář. Když se, když se ještě vrátíme k té foce, tak Pato v současnosti hraje ještě MLS. Kaká dokončil studium a chce začít trénovat. Pirlo je kouč, vy jste funkcionařil, Beckham vlastní klub. Je třeba účast v takovémhle týmu určitým předpokladem nebo motivem k tomu, k té další kariéře, že ti hráči to chtějí ještě posunout tímhle způsobem? Tak je to motivace, ale potom je to o každém vlastně, jaký má, jaký má nějaký ten cíl. A samozřejmě není dáno, že jste vynikající fotbalista, tak vám to půjde hmm. i v těch jiných křeslech nebo postech. Jakoby sám, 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 sám jsem se o to přesvědčil, že není jednoduché dělat sportovního řítele. Dneska Andreo Pirlo, který trénuje v Turecku, taky, taky má co dělat. Hmm. Je to složité, není to jednoduché. Samozřejmě předpoklad tam je, jsou tam možnosti, jsou tam zkušenosti, ale je to úplně něco jiného. Tomáši, co takováhle kariéra, takováhle dráha, funkcionář? No, jako tak... Jseš otevřený těmto nabídkám? Jsem, samozřejmě rovnou jsem to můžeme tady říct. Jsem otevřený nabídkám určitě, ale jak říkal Marek, není to jednoduchý a, a určitě ti hráči, kteří který jsme teďka měli možnost vidět, tak mají tu cestu daleko víc otevřenější. Mm -hmm. Pokud ještě ta cesta zůstává třeba v té Itálii, kde jsou známí tak je to, je to úžasný. Jo. Když si vezmeme trenéři tady u nás nebo bývalí hráči, tak musí opravdu začínat pomaličku, udělají si licence a začnou fakt třeba v druhé líze a pomaličku stoupají. A někdy Někdy to ani nedokáží někam dotáhnout, protože víte, jak to u nás funguje ve fotbale. Nejsou výsledky a po pěti, po šesti kolech se střídá trenér, takže je to tak těžká cesta, kterou já jsem viděl třeba ve 25, že jako dělat nebudu 100% trenéřinu. Hmm. Uh, lákalo by vás nějakým způsobem se podílet třeba na fotbalu v Itálii? Pavel Nedvěd to tam zase prošlapává, možná ostatním. <laughs> Marku, byla nabídka nějaká asi tam? Nebyla, nějaká konkrétně nebyla, hmm. ale samozřejmě, samozřejmě, když by přišla, tak určitě bych byl otevřený, protože je to tam, je ta práce je tam, je tam prostě jiná. Jako hmm. opravdu člověk dneska v první, druhé italské lize, nevím, je 70-80% bývalých hráčů, trenérů, které vlastně člověk i zná, takže je to fajn a samozřejmě by mě to lákalo znám tam samozřejmě spoustu, spoustu agentů, spoustu hráčů, ale zatím nabídka nepřišla, tak uvidíme. Třeba jednou přijde. <laughs>